Krásný den, milí diváci. Dnes ve studii vítám paní Michaelu Verde-Bajtlovou. Dobrý den. Dobrý den. Vy zastřešujete projekt Vitamíny s příběhem, ale k tomu se dostaneme později. Vy jste informační specialistka. Řekla byste nám, co si pod tímto termínem můžeme představit? No, tak informační specialistka je neobvyklé povolání. Myslím, že ne, tak někdo se jim chlubí, ale v podstatě jde o základ v knihovnictví. A protože jak se vyvinuly informační systémy online a všechny informace jsou online, tak v podstatě to knihovnictví se přeneslo do sítí. A je to o tom umět třídit informace, umět je správně zařadit, umět správně vybrat informace, správně je pak interpretovat. Takže je to taková hra s informacema. Podle určitých pravidel teda, podle určitých pravidel, protože jsem studovala tenhle obor na Univerzitě Karlově, Ústav informačních studií a knihovnictví, takže je to opravdu podle určitých pravidel, jak s informacemi zacházet. A je to umění. Myslím si, že v dnešní době je to velice aktuální, protože jsme zahrnutý informacema, jsme v nich utopený, a je důležitý umět si dělat informační hygienu, což je i základ pro to zdraví dneska. Ten obor, aniž bych tušila, se vlastně spojuje i s tím, jak zůstat zdravý. Ještě než se dostaneme k vašim projektům, poradila byste nám, divákům, jak se taková informační hygiena dělá? Mm-hmm. No, každý to může mít trochu jinak, ale základ je v tom si udělat čas na to si ty informace v sobě urovnat. Takže nepřijímat, dokud nenechat se vědomně zahltit, pokud cítím, že už nemůžu slyšet nic, už jsem přesycená a to se pozná tak, že to vyvolává stres. Ty informace opravdu můžou vyvolat stres. Tak si nezpůsobovat to, že přijímám další a další, dokud si ty, který jsem přijmul, neutřídím a nevyčistím ty, který nepotřebuju. Takže já si to třeba osobně já, co ukazuju i klientům, kteří přijdou ke mně do poradny, tak já jim ukazuju, jak si to vizualizuju. Takže já si neříkám, že každý den, i když by to bylo fajn, ale často si sednu, nakreslím sebe, a nakreslím si různýma znakama, co jsem za ten den slyšela, viděla, pocity, co mi bylo nepříjemný, příjemný. A vizualizuju si, co pustím a co si nechám. Takže to, co si nechám, tak si se sebou spojím, nějakým způsobem si udělám takovou síť z těch informací, které jsem ten den měla a ty, které nepotřebuju, tak nechám. A hrozně důležitý pro mě je, zásadně důležitý pro mě je ty informace, které teď nepotřebuju, nechat v tom univerzumem a nezatracovat je, protože kdykoliv po nich zase můžu šáhnout. Jo. Takže to je důležitý, že když slyším někoho někde hřímat, jak je něco špatně a jak je něco nevhodný a jak se to nemá dělat, tak já to nedělám. Já naopak ty informace nechám tak pěkně plout. Jo? a stáhnu si po nich, když potřebuju. A to se mi mnohokrát vyplatilo. Moc krát děkujeme za tip, za radu. Podělila byste se s námi o váš příběh, o váš životní příběh, který vás dostal až sem. Mm-hmm. Tak můj životní příběh. No, vlastně začnu ten příběh a ne od narození, my jsme byli dlouho, ale začnu takový zásadní okamžik, který se mi v životě stal, je, že jsem onemocněla rakovinou prsu. A tenkrát jsem nevěděla o těle vůbec nic, vůbec by mě nenapadlo, že bych někdy mohla takovou chorobou onemocnět. I když zpětně si uvědomuju momenty, který mi to velice jasně dávaly najevo, že takhle nemám se k sobě chovat. A, no, takže se stalo v roce 2011, kdy jsem měla 5letýho syna a 10měsíční dceru, že mi byla diagnostikována rakovina prsu.
a nastoupila jsem na komplexní onkologickou léčbu na Karlovo náměstí k paní docence Tesařové, dneska už je to paní profesorka Tesařová. A ta léčba byla úspěšná, 3 letá teda, velice vyčerpávající a musím říct, že jsem měla spoustu času na to si urovnat v posteli věci v hlavě, jak vlastně se chovat k sobě dál, protože je potřeba nejdřív tu chorobu vlastně pochopit, proč, kde je ta příčina, to už ví snad dneska každej. Ale tam je právě potřeba udělat ještě spoustu činů. I když to mám v hlavě, vím to, tak ještě je potřeba udělat tu změnu. A to se málo komu třeba podaří rychle, takže se může potácet v té chorobě dlouho. A samozřejmě, že i ta léčba je, já jsem tenkrát určitě bez obav přijela léčbu komplexní, onkologickou, klasickou léčbu, i když potkávám lidi, který na tu léčbu nenastoupí, takže respektuju jejich cestu. A rozhodně nikomu, jak budeme mluvit potom o tom mém poradenství, neradím, co má dělat, protože to ví každý sám nejlíp. Takže bych si v životě nedovolila říct někomu, nechoďte na chemoterapie, nebo Ježíšmarja, nechoďte tam, to je hrozný. To vůbec ne. Naopak jde veškerý ty prostředky té léčby, které máme, jde kombinovat velice dobře. I když někdy to stojí úsilí, protože ne každý chápe tu vaši cestu. Takže i třeba to, že odmítneme tu léčbu, tak si myslím, že by to mělo být v kompetenci toho, kdo se takhle rozhodne a neměl by být pranýřován. Jo? To se mi třeba zase nelíbí, že lidi, kteří se rozhodnou, že se nebudou léčit tou klasickou léčbou, takže jsou až šikanovaný někdy, jo, ze strany toho systému. Ale ono se to mění, cítím, že se to mění. A můj příběh je hlavně o tom, že jsem pochopila, že právě musím udělat tu změnu, ne si to jenom myslet, ale udělat to v tom reálu, takže to docela bolelo. Musím říct, že dostat se ke změně myšlení a ke změně chování a nějakého režimu dne a nahlížení na sebe je docela dlouhodobý proces. Myslím, že každý to hledá. A já mám pocit, že jsem to po těch 5-7 letech po léčbě, co mám, našla, že mám takový vnitřní klid, i když jako občas taky samozřejmě plaším jako každá žena normální, ale ten základ je ve mně pevnej, protože jsem si sebou jistá. Jsem si sebou jistá, že dělám dobře, tak jak nejlíp umím. A přestala jsem se pranýřovat za chyby, které jsem dělala, což byl původ mýho onemocnění. Že jsem si stále dokola omílala i několik let chyby, které jsem udělala. Místo toho, abych se z nich ponaučila, poděkovala jim, tak jak to umím dnes, tak jsem se vytrapovala do šílených nervových stavů, kdy ta psychika jde velice, velice rychle potom dolů, protože strašně rychle jako ty nervy potom reagují na to podráždění. Takže tam je to spojené hodně se stresem. Jak pro mě je to stres je spouštěč té choroby. Měla jste i pocity viny? No rozhodně. Jo. Rakovina je v podstatě zpětná vina pro mě, tak jak jsem si to zase tak trošku vizualizovala. Říkala jsem, rak chodí pozadu, jo, pospátku. To už jsem si tenkrát kreslila nějaký komiksy snad i v té posteli, jak ten rak chodí pospátku, tak nestůjte za ním. Jo. Takže rakovina je zpětná vina a to mi tenkrát ještě ani nedošlo, že se vlastně zpětně kladu vinu za něco, co nemůžu změnit už. A to je to frustrující a ublížující. Vlastně. Mm-hmm. Takže tak. Tak pojďme do přítomnosti. Děkujeme za sdílení. Řekla byste nám více o tom projektu Vitamíny s příběhem. Jaký se za nimi skrývá příběh? Jo, ano. A teď vlastně můžeme navázat na ten příběh. Ten příběh je vlastně zjištění, že
máme fyzické tělo, o který je potřeba se starat, a základem pro to fungování těla je potrava, kterou přijímám denně několikrát. Člověk si to ani neuvědomí v tom fofru, že to, co sní, tak ho potom dělá, vytváří a způsobuje jeho stavy radosti nebo naopak depresí třeba i. Takhle až má vliv strava na člověka. A ty vitamíny s příběhem já jsem vytvořila proto, protože nejsem lékař, nemám žádný lékařský vzdělání, ale zajímá mě, mám výživový poradenství, mám certifikát výživového poradce, a proto jsem nechtěla působit jako zdravotní služby v tom projektu, ale jako sdílení zkušeností s tím, že jsou založeny i na studiu, samostudiu. Takže ty vitamíny s příběhem vyplynuly vlastně z tohohle, že jsem informační specialista, že chci sdílet i svůj příběh, protože vidím, že je hodně silný a že pomáhá ženám kolem mě, i mužům konec konců. A že je to s příběhem, to jsem dala najevo proto, protože nechci, abychom působili jako zdravotní služby, ale jako spíše vzdělávací služby. Takže to. A protože ráda sdílím úplně všechno, tak i tenhle projekt sdílím s výživovýma poradcema, který neustále pracují na svém vzdělávání. Takže vím, že klienti nebo zájemci, kteří k nám přijdou do projektu se nechat poradit na té své cestě ke zdraví nebo jenom k tomu zůstat zdraví, takže budou kompetentní k tomu dávat rady dál. Takže ten projekt je v podstatě sdružení nezávislých poradců k výživě, ale dokážou toho poradit mnohem víc i k tomu, jak vyrovnat právě se s tím stresem, jak třeba se naučit i číst vlastní krevní rozbory, protože sami to umíme a nemůžeme číst těch krevních rozborů ostatním, to dělají lékaři, ale můžeme je naučit nějakým způsobem se orientovat v tom, co ten lékař vlastně čte. Tak to jsme udělali takový speciální kurz, ke kterému se ještě dostaneme. Takže ten projekt Vitamíny s příběhem je teď na světě už 5 let. A myslím, že můžu každýho pozvat na naše webové stránky, ať si prozkoumá ten prostor. Dokážete zjistit z vašich testů i třeba absenci vitamínů, minerálů? Jo, tak ano, tam je pro mě vlastně nejdůležitější moment v té stravě dneska, jak je ta strava plná nebo naplněná mikrovýživou, tedy vitamíny, stopovými prvky a minerály. Protože my jsme vlastně paradoxně celkem přejedený těma makroživinama. Mohla bys to jenom říct, co jsou makroživiny? Jo. A makroživiny jsou tuky, cukry, bílkoviny, nebo lépe proteiny, sacharidy a tuky. Ale už méně se koukáme na to, co v té stravě je za ty mikroživiny, což jsou ty vitamíny, stopové prvky, minerály. A já se v rámci toho projektu Vitamíny s příběhem s kolegama soustředím právě na ty mikroživiny, aby lidi pochopili, kde je hledat, jak rozpoznat, kolik jich v té stravě je a případně jak se vyznat v doplňcích stravy. Protože tam je to pole neoraný, protože to je džungle. My jsme vlastně v džungli doplňků stravy. A setkávám se s tím, že lidi se málo vyznají v tom, co si vlastně koupit. Oni jenom slyší, jo, dobrý je hořčík, ale už nevědí, že je 10 forem hořčíku a je potřeba rozlišovat, který jsou organický, který anorganický, lépe vstřebatelný, nevstřebatelný, a to všechno učíme. Takže to se dá učit jak online, potom tak i u nás poradně, i na individuální té cestě. Takže mikroživiny víme, že ve stravě chybí. Už od 90. let se ví, že
chybí v ovoci, v zelenině. A těch, já jsem natočila video, i že to nemusím vlastně tady všechno vyprávět, můžu jenom odkázat na to video, 4 omily o vitamínech, je někde na YouTube. Když tak dodáme pod video a dodáme, do anotace. Dodáme. A tam já všechno vyprávím, proč to tak je, proč chybí vitamíny ve stravě, a nebo ty mikroživiny obecně, a proč je potřeba je občas takzvaně suplementovat, tedy nahrazovat nebo přidávat k té normální stravě, racionální běžné stravě. No, protože pokud se k sobě nějakou delší dobu chováme tak, že ty mikroživiny do sebe nedostaneme, tak to tělo začne čerpat ze svých vlastních zásob, vyčerpávat z vlasů, z nehtů, z kostí, pak i z očí třeba a z dalších orgánů. A docházíme do stavu deficitu. A ty jdou právě změřit těma faktorama z krve, z moči, ze slin, to, co naše zdravotnictví velice dobře umí. Ale je potřeba se na to dívat celostním pohledem a ne tak, jak to třeba dělají lékaři, což mě trošku mrzí na našem zdravotnictví, že se nedíváme na ten deficit, který se teprve vytváří, ale až když už je. Když je problém. Když už je problém. A tam je právě prostor pro tu prevenci, kterou cítím, že by právě ten náš projekt Vitamíny s příběhem měl dělat. Doporučila byste nám nějaké vitamíny, opravdu, u kterých víte, že jsou kvalitní, že fungují a nejsou třeba úplně předražené? Mm-hmm. Tak já osobně doporučuji produkty, které se jmenují Vitality. To je taková Vitality řada. Najdete je taky na stránkách v e-shopu. Jsou v podstatě dostání jenom k e-shopu. V e-shopu nejsou k dostání v lékárnách a v obchodech se zdravou výživou málo kdy, protože ty produkty jsou šitý na míru poradcům Vitamíny s příběhem. Protože jsme zjistili, že si je můžeme vlastně lehce sestavit ve spolupráci s odborníkama v Čechách sami. Takže jsem vyhledala skvělého výrobce Vetizo, do toho jsem sehnala distributora a my sami po konzultacích s odborníkama si sestavujeme ty produkty tak, aby měly smysl, aby byly vstřebatelné, aby neobsahovaly zbytečně moc aditiv, protože to se prostě ve velkém tak dělá. Je to levná metoda, jak to zakonzervovat ty látky. My to vyrábíme vlastně v malých šaržích a jsou čerství ty suroviny. Takže máme na ně prostě výborný odezvy. Takže Vitality produkty a celý to portfolio takových produktů. Nemáme jich zase moc. Já mám vlastně impuls, dávám tomu výrobci jenom pro ty, který dávají smysl jako základ, jo? Což jsou ty minerály, zásadotvorné minerály, hořčík, vápník, pak tam máme bor, který hodně často chybí v potravinách. Máme tam D-čko, K-čko, omega-3, probiotika, enzymy. To jsou asi 10 látek, které jsou i konec konců podle celostní medicíny, z které já potom vycházím, až budeme mluvit dále, tak tam je takových Big Ten, se říká, jo, protože čerpám z evropské celostní medicíny, kde jedna právě paní doktorka to takhle nazývá. Takže Big Ten, 10 velkých, a to jsou ty látky, B-komplex jsem zapomněla říct, který já osobně běžně suplementuju, to znamená, beru doplňky stravy, Vitality teda. Na začátku rozhovoru jste zmínila, že vlastně vaše onemocnění vycházelo ze stresu. Řeknete nám něco o vašem druhém projektu? Mhm. Stres, slovo stres mě provází nějakých 10 let, asi možná i 15. Myslím, že
o něm slyšel úplně každý a každý ho prožíváme. A já poslední dobou o něm slyším spíše negativní věci. Jo, že stres se vnímá strašně negativně, ale já bych chtěla právě v projektu Stress Index, který jsme dali dohromady s mými dobrými kamarády Lindou a Davidem Nolovými. Chtěli bychom stres očistit od toho negativního, jak ho lidi vnímají, a ukázat, že stres může být vlastně velký kamarád, protože záleží na tom, jak ho vnímám. A když ho budu vnímat tak, že mi může dát impuls k té změně, dá se tomu stresu i poděkovat a vlastně jako velice, velice dobře poděkovat, že nás může umět někam nasměrovat, ale zároveň ho chceme mít pěkně ohraničený a v podstatě pod kontrolou. Takže v rámci toho projektu Stress Index my umíme naučit zájemce, jak si ten stres změřit. Děláme to pomocí faktoru ze slin, faktoru hormonu stresu kortizolu, a dáváme možnost každému se do toho projektu přihlásit jako člen zdarma. V rámci toho členství zdarma ten člověk získá informace o tom, jak postupovat při tom měření a jak pak jsou tam cesty, jakým způsobem se dostat k tomu, jak změnit vnímání toho stresu. Ale někdy, když už člověk je tím stresem hodně vyčerpaný a vlastně už cítí, že je tak před takzvaným burnoutem, tedy syndromem vyhoření, jo, to už je o tom, že ten člověk nemůže vlastně vstát ráno z postele, nebo ho svět nebaví. I to může být, nebo většinou je původem stres. A takže nenechat se dlouho v tom chronickém stresu, protože to působí i biochemicky v tom těle. Takže není to jenom navenek, že se nějak chovám, že mi někdo řekne, že jsi hysterická, nebo ty vypadáš strašně, ale je to i o tom, že se dějí změny v těle. A ty změny jsou velice výrazný. I když to na první pocit nezacítíte, tak v tom těle už, a dá se to právě měřit z toho kortizolu, takže vy se na sebe nenacítíte úplně, nebo neposlechnete ten jemný signál, který vám říká, hele, nedělej to. Jo, takhle já se sebou komunikuju, když cítím, že jenom malej, jemný signál, kde nedělej to, tak už vím, že to nemám dělat. A většinou se zařídím tak, abych nepokračovala v tom, co mě pak bude stresovat chronicky třeba. Takže fyziologické změny nebo na té biochemické úrovni se dějou a můžou vznikat potom choroby, nebo vznikají, to je pandemie v podstatě, cukrovka, deprese, úzkosti, můžou to být jenom obyčejné bolesti hlavy, nekvalitní spánek, je tam toho celá řada, to najdete v podstatě na těch webových stránkách a my tam působíme jako průvodci, který sami s tím stresem nějak musí zacházet, protože v dnešním světě nejde utíct před stresem. Ani nechceme utíkat před tím stresem. Stres je něco, co nás brání a chrání před nebezpečím. Takže sice už nemusíme utíkat před nějakýma lvama nebo žralokama, ale musíme si čistit a dělat prostor v té hektické době. Takže k tomu ten stress index. A je tam teda co zkoumat, bylo by to opravdu na další povídání a sebevzdělávání. Jinak ten projekt stress index je propojený s projektem Vitamíny s příběhem. Je to taková nadstavba, protože veškerý deficity, kterými pak řešíme v rámci Vitamínu s příběhem s lidmi, tak vznikají na úrovni toho stresu. Že stress index to tak jako pěkně zastřešuje celý a je to propojený navzájem i ty služby, i to vzdělávání, protože myslím, že každý, kdo chce zůstat zdravý, by se měl vzdělávat, dál sebe vzdělávat
aby pochopil, jaká je jeho cesta, protože každý máme trošičku jinou a vyvíjí se, neustále se mění. Je to taková pěkná doživotní práce. Takže to sebevzdělávání je vlastně taky téma v těch našich projektech. Není to jenom to, že budu někomu radit. To už je pro mě takový zastaralý model. A je to spíše o tom partnerství a průvodcovství, ty naše projekty. To zní moc mile. Zmiňovala jste se o zdravotnictví. Přála byste si, aby i jako se zdravotnickým průmyslem, jestli tak nazývám správně, jste byli partneři, že byste si jako vzájemně pomáhali? Určitě, to je hezká otázka. Jak jsem řekla, jsem otevřená úplně jakýkoliv informace tady na tom světě. A rozhodně stojí za to propojovat ty věci. Takže pokud máme vypracovaný systém té zdravotní péče, tak by bylo fajn, kdyby se hledaly cesty, jak to propojit, aby ty světy mezi sebou nebojovaly, protože i tam vzniká napětí. Já sama ho cítím, že pořád lavíruju vlastně na takové hraně toho zákona, co já si můžu jako výživový poradce dovolit a co ne. Přitom je cesta teda sdílet svoje vlastní zkušenosti, ale už ten člověk, se kterým sdílím ty moje zkušenosti, tak už musí převzít vlastně svoji zodpovědnost. A já určitě mám kolem sebe právě lidi ze zdravotnictví, kteří se mnou rádi spolupracují. Jsou to lékaři. Dokonce jsem mi přednášela několika lékařům o těch mých zkušenostech a musím říct, že mě berou s respektem, že ne, samozřejmě všichni, jo, ale já jak nejdu do té kontroverze, do toho střetu, kde já vždycky hledám cesty, jak to propojit, to něco, co ke mně přijde, tak vlastně mám moc hezký zážitky a vidím, že tam to propojení jde, takže to je i můj cíl vlastně vyzývat k tomu propojení a nehledat ty mouchy na tom, jak to nejde. Už se vám podařila nějaká první vlaštovka? No a takový konkrétní případ, kdy funguje ta spolupráce lékaře a našeho projektu je celostní lékařka Barbara Miller z Berlína. Je teda českýho původu, narodila se v Čechách, v Praze a v 6 letech emigrovala a procestovala celý svět a já jsem na ní narazila na Evolution Festivalu, kde měla přednášku na téma krevní rozbory. Bylo asi před 4 nebo 5 lety a já jsem mě úplně spadla čelist. Prvních 5 minut. Úplně husí kůži. No, já jsem jí sledovala prvních 5 minut a celou tu další hodinu jsem se tam jenom takhle klepala, kdy už to skončí, abych se za ní mohla rychle do toho zákulisí zastavit, vrazit jí svoji vizitku a prostě jí navštívit v tom Berlíně. Takže protože to jsem viděla, to jsem měla tu vizi právě, že ji přivedu do projektu Vitamíny s příběhem. A byla to dlouhá cesta. I mám tam i srandovní takové zážitky z cesty do Berlína, jak jsem jela, že jsem jako netušila, že jak existoval západní a východní Berlín. Tak já jsem si dala do navigace prostě tu ulici, kterou mi dala, ale protože ta navigace prostě mi neřekla, že tam jsou 2 ulice stejného jména, tak mě to odvezlo na úplně jiný kraj toho města. A teď byla tma, byl prosinec a paní doktorka strašně zaměstnaná a vyčlenila mi 2 hodiny svého času. Jo. Takže já jsem tam 30 minut mimo to jezdila prostě po Berlíně bez dat v mobilu a nějakým způsobem jsem se prostě k ní dostala asi po 30 minut úplně šílený jízdy. A tak jsem k ní jako zaťukala a ona, no kde jste? A já říkám, no já jezdím po Berlíně a byla jsem ve východním a teď jsem v západním. A ona, no ježišmarja, no to se občas někomu stane, to já jsem vám zapomněla říct, no. Tak říkám, no tak mně se to stalo, tak jsme pak hodinku a půl vyprávěli a ta spolupráce začala na vzdělávacích akcích s paní doktorkou tady v Čechách. Nejdříve jsem tedy s ní udělala, dodělala videokurs, který
dneska jde pořídit. Je to videokurs, který se jmenuje Tajemství rozboru krve. Ona ho natočila v angličtině a já jsem k tomu udělala titulky v češtině, aby z toho měli lidi užitek, i ti, kteří nejsou úplně jazykově tak dobře vybavení. Takže ten si můžete pořídit domů. Na vašich stránkách? Diváci, ano. Ten, na našich stránkách je odkázaný, takže to je Tajemství rozboru krve. A celá ta série, kterou jsem začala s paní doktorkou, a potom jsme ji pozvali na to, aby naučila zájemce ty krevní rozbory číst. Takže přijela do Prahy a měla tady několik turnusů nebo cyklů tohoto kurzu. Takže už spousta lidí, kteří si dneska už ty rozbory čtou, včetně mě. Takže když si nechám udělat rozbor, tak se podívám a řeknu si, aha, tady to sice nemám ještě v červených číslech, takže mi nikdo nenabídl statiny na cholesterol nebo prášky na vysoký tlak, ale už se mi to tam, vidím ty souvislosti. Vidím souvislosti především v mikrovýživě. Já soustředím se na mikrovýživu, ne už na nějaký patologický jevy. A tuhle zkušenost jde sdílet skrze ty videokurzy. No a další počin byl s paní doktorkou přednášky, veřejné přednášky pro zájemce z celé republiky v podstatě. Ty přednášky se konaly na 3. lékařské fakultě a byly na téma takový hot, jako horký témata střeva, hormony, dětská výživa, trendy a chyby ve stravování, tam jsou zajímavé věci a potom takový jako hodně zajímavý téma, který nikdo asi nebude znát, a to je efektivní mikroorganismy. Tak to doporučuji. Já jsem se to naučila tak, že můžu předávat i bez paní doktorky ty informace, takže začínám třeba na hodinových veřejných přednáškách o efektivních mikroorganismech nebo o jednotlivých těch tématech a více do hloubky jde potom paní doktorka v těch videokurzech. No a teď na podzim v říjnu chystáme znovu opakovat ty krevní rozbory. To je třídenní kurz. A přednášky, a to bude na téma chronobiologie a elektrosmog. To jsou taky kontroverzní témata tady. A kde se diváci můžou přihlásit? A přihlásit se budou moct na webových stránkách Vitamíny s příběhem nebo na Facebooku, který máme Vitamíny s příběhem. Jde to snadno vyhledat, takže můžete se stát fanouškama na Facebooku. A tam je úplně všechno. Tam dáváme veškeré akce, které se s námi konají, a vystavujeme příběhy poradců a nebo dneska průvodců, můžeme říct. A tak, takže těch informací je hodně. Já pak doporučuji dělat tu informační hygienu. No. Naťukla jste slovo zodpovědnost. Jak je zodpovědnost důležitá k tomu, abychom se třeba vyléčili nebo abychom byli zdravými jedinci? No, to je... Jak to zjistit, že jsem vlastně zodpovědnej nebo a sebevědomý k tomu? Jo? Nejdříve, abych byla zodpovědná, tak musím být sebevědomá. Musím si být jistá, že to, co dělám, dělám tak, jak nejlíp mohu. A pokud udělám nějakou chybu, že to nevadí, že se to, ta chyba vždycky, ne, že by se dala napravit, ale že se dá z té chyby poučit. To je základ. Nebát se dělat chyby. Nebát se zkoušet. Protože tím, jak si to osahám a vystrčím ty růžky, že něco budu dělat sama, nikdy se nemůžete zabít jo, hned. Jo. Můžete se... To je další cyklus. Jo. To byste museli být to, já nevím, strašně nešikovný, jo. Ale to zkoumání sebe, svých funkcí v tom těle je vlastně hodně dobrodružný a může to být radostný. A tím, že to dělám,
že dělám ty činy, tak jsem vlastně přebírám za to zodpovědnost. Ono je taky totiž důležitý, jak se o sobě vyjadřuju. Jo, tam mluva, jestli něco jenom zkoušíte, jo, já třeba, takhle, jak to říct, mluvím s klientem, mluvím s tím člověkem, který ke mně přijde a chce ode mě zjistit nějaký moje zkušenosti, tak já mu řeknu, jak to dělám, a on, no to je dobrý, to já zkusím. Já říkám, neskoušejte to, dělejte to. A to jsou slova ve slovníku, kterých je fajn si všimnout a pak je z toho svého slovníku nechat plout právě v tom vesmíru. Jo? Takže tam se pak rodí ta zodpovědnost, myslím. No a je to i odvaha. Jo? Je to i odvaha. A to je základ. Sebevědomí a odvaha. Mm-hmm. Vědomí sami o sobě. Mm. A to sebevzdělávání. Mm-hmm. Já bych do toho dala i to sebevzdělávání, protože pokud ustrnu na něčem, na čem jsem si vyrost na základní škole, tak se nemůžu vyvíjet a nemůže tam vznikat ta zodpovědnost, protože jsem závislý na ostatních, co mi řeknou, protože se v tom nevyznám. Takže já si myslím, že i to sebevzdělávání do toho patří, do té zodpovědnosti. Mm. A komunikačních dovednostech ještě. No. Jo, abych někoho... Já si hodně hlídám to, abych člověka neodradila z jeho cesty. Jo, že hodně respektuju. Vlastně ty konzultace u mě probíhají tak, že citlivě navazuju na to, co ten člověk už umí. A takhle bych si představovala práci každého moudrého průvodce, dříve poradce, jo, poradenství už je podle mě opravdu zastaralý, tak já bych si to představovala tak, že to bude opravdu citlivě navazovat na to průvodcovství, na to, co už ten člověk v sobě má, a že tam násilně nebudu strkat něco, co já znám, co je moje, ale co ten člověk absolutně nemůže v tu chvíli přijmout. To je to moudrý průvodcovství. Tak bych to viděla. My vám moc držíme palce. Když by se diváci k vám chtěli objednat nebo k vašim kolegům, tak kontakt najdou pod videem. A chcete ještě něco na závěr říct divákům? Něco jim popřát? Vlastně bych chtěla, já bych chtěla povzbudit k té odvaze. Já bych chtěla pozbudit k té odvaze. Od té se to může všechno potom odpíchnout. A k tomu neřešit, co bude nebo co bylo, ale řešit to teď a tady. Teď a tady. A od toho se odpichovat vždycky. Protože pak to jde samo. Hm. Děkujeme za krásná, moudrá, milá slova. Držíme vám palce ve vašich projektech. A zase třeba někdy na viděno. Budu se těšit na příště. Děkuji za pozvání. Naschledanou.